pásmo, které jste viděli, to byly naše typické skočné ze Svatopořic Mistřína. Teď trošičku netradičně, dožínkové pásmo, ono se to hodí do tady toho období. Určitě se to hodí, děkuji Petě za představení vašeho tělesa a plocha je vaše. Jak se máš chovat a kdy máš dojít dom a pak? No pak jsem tančil ze šavu přes starostovým a co bylo pak? Co bylo pak? No pak jsem se probudil až tady. To je osloč, chlapi, to je... Dobře, ale Pinto už jde s křížkem po funusí, čekám si jiný nástroj. Sleduj. A jinou písničku zpívat. Pod kose, aj pod opušky, my všetko kosíme, aj plané hrušky. Toto ty trůbo. Joši, co se tady dohadujete? Pravé poledně, slunko jak svíně, a vy jste na to vůbec nemákli. Z vás by mě hospodář pěknou radost. Přesně. Ukaž denně to. To máte ukaž to. Tady začneme od začátku. To jsou ti praví, to tu vidíte. Pojďte se. Sečeme si kosama, pohrabujem hrabiama. Počkej, jak to chceš teda zpívat? S pomlkou anebo bez pomlky? Té písnice se musíme zhodnout. Bez pomlky, ještě jednou. Na zpátky. Sečeme si kosama, pohrabuje. Hoši, hoši, na to nechcete dělat rukama. Na to teď máme stroje. Zavolej kombajn. Zavolej kombajn, kdo ho bude řídit? Já se vás měl. Cože? Ty takový malý mrňus, jak tam na to chceš vylézt a řídit? Už mu udělaj kozu, ne? No. Osu osli toto. Chlapi, pojďte, uděláme ten kombo, já se nejenom podívat. Muzikno! Oh,
Už nebude, už bude se
to vypadá, že bude pršet. No. Možná i draka nebudu upadat. To nemá cenu. Jdem do ženské, utíkajte! A papi, a co my? Jdeme na sklep. Jaký pohárek? My bychom mohli tady obejít ty sklepy, ne? Už jsme mohli, chápu. Takže jdeme. Pojď. Sečeme si, osamá.